Ještě jednou pěkný večer, vážení a milí přátelé. Za chvíli nás čeká další díl dokumentu Pád Kabaly. Bude to krátké, necelá půl hodinka, z toho důvodu, že Studio Kladno připravilo velmi bohatý program a teď už je dost pozdě, takže podíváme se na pro nás druhý díl, ale v rámci toho seriálu je to čtvrtá část dokumentu Pád Kabaly. A je to už o malých dětech, takže pevné nervy vám přeji a nedá se nic dělat, musíme to absolvovat. Je nutné tyto věci vědět a neschovávat se před tím, nestrkat hlavu do písku. A musíme doufat, že se to provalí skutečně ve velkém měřítku a že se o tom dozví celý svět a že ti, kteří jsou za tato zvěrstva odpovědní, budou také potrestáni. Pád Kabaly, čtvrtá část. Všudy přítomní milovníci dětí. V roce 2010, hned po katastrofálním zemětřesení, bylo z Haiti propašováno 23 dětí. Zatčená žena Laura Gail Silsby tvrdila, že se jedná o sirotky, kteří měli být adoptováni v USA. Vyšetřování však ukázalo, že většina z nich nebyli sirotci a později byli vráceni svým rodičům. Kromě toho se nenalezly žádné papíry k adopci. Ty děti byly jednoduše uneseny, ukradeny rodičům. Kdo je přesně tato Laura Gillsby? Za prvé byla v předsednictvu Alert Sense firmě, dodávající technologie Embert Alert. Embert Alert je rozhlasová pomoc při hledání unesených dětí. Není to zajímavý paradox? Odsouzená obchodnice s dětmi? Ano, byla shledána vinou a odsouzena byla napojena na Embert Alert, spolek pro záchranu dětí. Za druhé je tato dáma zakladatelkou baptistické organizace New Life Children's Refuge, záchranná mise pro sirotky na Haiti. Zní to, jako by měla velmi snadnou příležitost pašovat děti ze země. Pěkné maskování. A také je to blízká přítelkyně Clintonových, kteří jí obratem zaplatili právníka, který je sám odsouzený pedofil. Byl zatčen a odsouzen za vedení kruhu mezinárodního obchodu se ženami a dětmi. Toto vše vyšlo najevo prostřednictvím WikiLeaks, kde byly zveřejněny tajné e-maily mezi Laurou a Clintonovými. Než půjdeme dál, vraťme se ještě jednou k Haiti. Haiti bylo také známé kvůli skandálu s Oxfam. Oxfam proslulé svými obchody po celém světě, podporující postavení žen a bojem proti chudobě. Bylo po zemětřesení v roce 2010 na Haiti zakázáno, ten Oxfam tedy byl zakázán. Konaly se orgie s prostitutkami, z nichž některé nebyly plnoleté, jinými slovy s dětmi. Uniklé e-maily kromě toho potvrzují, že 3 miliony dolarů z fondů na Haiti bylo převedeno prostřednictvím Clintonovy nadace na financování Chelseany extravagantní svatby v roce 2010. Když Trump označil Haiti jako špinavou díru, vztekal se celý svět, ale měl pravdu. Na co odkazoval, bylo to, co takzvané neziskové organizace po zemětřesení s ostrovem provedly. Červený kříž vybral 500 000 000 dolarů a postavil pouze 6 domů. Clintonova nadace nemilosrdně zpronevěřila příspěvky na zemětřesení od mezinárodních dárců, bez jakýchkoliv následků. Klaus Eberwein, bývalý vládní pracovník z Haiti,
který měl o korupci Clintonových vypovídat, byl nalezen mrtev s kulkou v hlavě několik dnů před procesem konaným 12. července 2017. Monika Peterson, mladá sociální antropoložka, která přijela na Haiti prozkoumat obchodování s lidmi a která se otevřeně kriticky vyjádřila vůči Clintonově nadaci, byla krátce na to nalezena mrtvá oběšením 13.11.2016. Její smrt byla označena za sebevraždu. A když chirurg dr. Deal Lorich dal veřejně průchod svému znechucení ohledně korupce Clintonovy nadace, které byl sám svědkem, když na ostrově zachraňoval životy, skončil také mrtvý. 10.12.2017 byl nalezen v koupelně svého bytu v New Yorku s nožem v hrudi. I jeho smrt byla označena jako sebevražda. Ale nezabývejme se teď tolika sebevraždami okolo Clintonových. Vraťme se k jedné často zmiňované větě Q, tedy Q, těmi lidmi, kteří se označují Q. Symbolismus bude jejich zkázou. V roce 2007 zveřejnilo FBI zprávu se symboly užívanými pedofily k označení jejich sexuálních zálib a aby se domluvili, kde najdou sami sebe i své oběti. Modré trojúhelníky označují milovníky hochů. Tady jsou ty značky, on je to trojúhelník, ale je to taková jako pyramida, budí dojem pyramidy. Začíná to, když uděláte zleva doprava tlustou čáru, pak nahoru, pak jako trojúhelník, ale ne k tomu vrcholu původního trojúhelníku, ale zase doprava, zase nahoru a doleva. Čili je to taková jako pyramidka, je to samozřejmě trojúhelníček, ale není to čistý trojúhelník, má je jakoby udělaný jedním tahem a nikdy se nedotáhne k tomu původnímu vrcholu, takže je to takový, jako spirála by to skoro vypadalo, ale je to ve tvaru trojúhelníku, neumím to lépe popsat. Podobně je to tady s růžovým srdíčkem a ta růžová srdíčka označují milovníky děvčat a zase to není srdce, je to srdce, ale není to dotaženo do konce a zase jedete dál a tím pádem vlastně těch srdcí je jakoby v sobě několik. Takže máme modré trojúhelníky, které označují milovníky hochů, růžová srdíčka, milovníky děvčat. Motýlci jsou milovníci dětí všeobecně. Tato pedofilní loga skutečně spečetí jejich osud, jsou nepřehlédnutelná. A přitom ta loga jsou u společností, které by měly správně pomáhat dětem a jejich názvy i obsah jejich stránek a podobně toto hlásají. Tady třeba je vidět, jsou vidět stránky společnosti mezinárodní, klinika mezinárodní adopce nebo něco takového, ono to tu není celé. Nikdy si nemysleli ty firmy, že lidé procitnou a uvidí ty firmy, které se tváří, že dělají bohulibou činnost a že pomáhají dětem a ve skutečnosti s nimi takto krutě obchodují. A stejně jako u organizace Amber Alert, která tvrdí, že ochraňuje děti, kde vidíme používání těchto pedofilních symbolů, tady je to ukázáno, a dále tady zmiňují právě tu mezinárodní kliniku pro adopce, která také používá ta loga, jak jsem již říkala. Další, New Star Kafala, muslimská adoptivní a opatrovnická organizace, také tam má to srdíčko. Toto je logo jejich programu Naděje, pomáhající sirotkům se emocionálně vyvíjet, nebo společnost PCTA,
která své logo změnila v červenci 2017 poté, co bylo písmeno A na konci loga zaměněno za co jiného, za takový ten trojúhelník, který dává najevo, že jsou kmání chlapci. Neříkám, že tyto organizace jsou prokazatelně pedofilní, jen poukazuji na zajímavý výběr jejich log, říká autorka, což samozřejmě může být pouhou náhodou. Toto logo je velmi podobné symbolu milovníků hochů. Užívá ho nadace Pierra Eliota Trudeaua, která byla založena kanadským ministrem Justinem Trudeau na památku jeho otce. Toto logo bylo k vidění na výroční zprávě z let 2015 až 16 a je to zase ten modrý trojúhelník, byť není klasicky jenom modrý, jsou tam i jiné barvy, nějaká hnědá a je tam světlejší modrá, i tak trošku do zelena, ale je to jasně ten symbol, o který se jedná. Dále je tu Elpida, kanadská organizace pro uprchlíky. Elpida byla založena nadací Radcliffe, patřící jejímu zakladateli Franku Radcliffovi. Pomineme-li zvláštní výběr loga, jsou tu některé věci, které mě na F. Gistrovi fascinují. Především je hlavním sponzorem Clintonovy nadace. Mluvíme zde o více než 100 milionech dolarů. Miloval cesty na Haiti s Clintonovými. A založil také Boys Club Network pro chlapce mezi 12 až 18 lety, hledajících propojení a vedení. Jeho spoluzakladatel Jim Crescendo, učitel z Vancouveru, který dostal vyznamenání za skvělé výkony od nikoho jiného než Justina Trudeaua. Takže ještě jednou jsem si jistá, že toto je pouze náhoda, ale co Q nebo Q neustále o náhodách říká? Kolik je náhod, které jsou matematicky nemožné? Na někoho, kdo o sobě tvrdí, že je řádný otec rodiny, má Justin Trudeau zajímavé kamarády, například Christopher Ingvaldson, kanadský soukromý učitel, odsouzen za držení a šíření dětské pornografie. Dlouhé roky byl Trudeauovým přítelem a spolubydlícím. Pak je tu ještě jeho nejlepší přítel Peter Dalglish, celosvětově známý lidumil, který byl chycen v Nepálu se dvěma dětmi ve věku 12 a 14 let. Byl zakladatelem Street Kids International a program TYI. Jsem si jistá, že tyto programy konají pro děti skvělé věci. Ale proč si vybírají pedofilní loga? A proč je tolik z nich založeno registrovanými a odsouzenými pedofily a sexuálními zločinci? Mám na mysli, být pedofilem nebylo by skvělé mít svůj vlastní program na ochranu dětí a mít tak přístup ke všem těmto dětem, ze kterých si můžete vybírat, nutno připomenout, většinou z problematických poměrů. Některá jsou již trestaná, spousta trpěla zanedbáváním nebo zneužíváním v raném dětství. Snadné oběti a bez zájmu lásky plných rodičů, kteří by je chránili. Koukněte se na CPS, Spolek na ochranu dětí, který byl v roce 2007 odhalen, že nelegálně unáší a prodává děti k adopci z pěstounských rodin. Žena, co je odhalila poslankyně kongresu Nancy Schaeffer, byla v roce 2010 zavražděna. Zpět k Trudeauovým v uvozovkách zajímavým nejlepším přátelům. Tady je Ben Levin, bývalý zástupce ministerstva vzdělávání, který byl v roce 2013 zadržen a odsouzen za produkci a šíření dětské pornografie. Dále John Gomeshi, kanadský moderátor CBC, který byl 2015 zadržen a obviněn ze 7 případů sexuálního
obtěžování a z jednoho pokusu o uškrcení. Osobně o tomto nic nevím, ale být tridómem, teď je tady fotka zase nějakého dalšího týpka, ale být tridómem byla bych více opatrná při výběru svých přátel. Je obklopen registrovanými pedofily a sexuálními zločinci. Je tu ještě další přední místo, kde jsou tyto pedofilní symboly podle FBI k vidění v Hollywoodu. V prvním díle jsme ve zkratce viděli, že dětské filmy obsahují odkazy na sex a násilí. A teď zde jdou záběry těchto případů a hlavně jsou tady ty modré trojúhelníky, které se vyskytují v různých filmech Walta Disneyho. Hodně často je tam zakamuflováno někde, aby to nebylo na první pohled patrné slovo sex, například v Mracích a také velmi často Pánské přirození. Nezajímá vás, kdo byl Disney doopravdy? Proč jsou děti vystaveny symbolům iluminátů, jako jsou pyramidy a vševidoucí oko, znovu a znovu? Třeba v Simpsonových je to velmi často, ale i v jiných seriálech, jak těch kreslených, tak hraných. A proč se pedofilní loga užívají pro sladkosti a zmrzlinu? Další věc, která děti přitahuje. Čím hlouběji jsem se touto tématikou zabývala, tím více mi bylo jasné, jak moc je tím naše společnost promořena. Top režiséři jako James Gunn, kteří často a hrdě tweetují, že jsou pedofilové. Ptám se, je to v Hollywoodu normální? Byl za tyto příspěvky propuštěn, tam běželo několik jeho tweetů sprostých a poukazujících na sex s dětmi. Čili říkali jsme, že byl za ty příspěvky propuštěn právem, mohli bychom říci, ale jen pár týdnů na to byl zase v práci, jedněmi dveřmi odešel a druhými se vrátil. Producent Nickelodeonu Dan Schneider byl propuštěn, protože nemohl udržet své ruce od mladých děvčat. Tady je Brian Peck, odsouzený za zneužívání dětí. Strávil jen 16 měsíců ve vězení a poté mu bylo nabídnuto místo u Disneyho, kde dál pracoval s nezletilými dívkami. Opět jedněmi dveřmi ven, druhými dovnitř. Jason James Murphy unesl a pohlavně zneužil 8letého chlapce v roce 1996. Odseděl si 5 let ve vězení a poté se odstěhoval do Kalifornie pod zkráceným jménem a stal se castingovým agentem pro dětské role. Seznam sexuálních pachatelů v Hollywoodu je nekonečný. Teprve před nedávnem byli někteří z nich označeni svými oběťmi a zatknuti. Většina obětí se ani neodváží promluvit, neboť velké množství pachatelů jsou největší hollywoodské legendy. Herec Corey Feldman byl jedním z prvních, kdo o dětském zneužívání v Hollywoodu hovořil. On a jeho nejlepší přítel Corey Haim se stali herci jako velmi mladí, byli neskutečně úspěšní a známí, ale cena za to byla vysoká. Byli sexuálně zneužíváni různými dospělými, se kterými pracovali. Bylo všeobecně známo, že oba dva kolovali po všech hollywoodských večírcích. Výsledkem bylo těžké trauma, o kterém se mnoho let nemluvilo. Oba dva hledali únik v alkoholu a drogách, což nakonec vedlo ke smrti Coreyho Haimse v 38 letech. Teprve nedávno udal Corey Feldman své násilníky. Elia Wood, proslavený rolí Froda ve filmu Pán prstenů, podpořil Coreyho výpověď označující Hollywood jako pedofilní hnízdo.
Ilája byl chráněn svou matkou, která ho nepouštěla na tyto večírky, kde ke spoustě těchto zneužívání docházelo. Světoznámí herci jako Robert Downey Jr. a Brad Pitt také vystoupili na podporu všech těchto výpovědí. Myslíte, že v Hollywoodu jde o to dělat filmy? To řekl nebo napsal Brad Pitt. Myslíte, že Hollywood je o tom dělat filmy? To je jenom vedlejší produkt. Je to o penězích a ještě důležitější je moc a kontrola. Lidé, kteří vedou Hollywood, také vedou Ameriku a většinu světa a nezajímají se nebo nestarají se o filmy. Pokud si myslíte, že je to šílené, počkejte, až uslyšíte Mela Gibsona. Světoznámá megahvězda, herec a producent je na černé listině Hollywoodu pro své tvrzení, že Hollywood je díra parazitů, kteří hodují na dětské krvi. Zašel ještě mnohem dál, přečtěte si sami. Hollywood je vytvořený pedofilní kruh, je to díra parazitů, obšťastňujících se dětskou krví. Každé studio je koupené a zaplacené krví nevinných dětí. Hollywoodská studia jsou prosáklá dětskou krví. Dětská krev je tak populární, že v principu funguje jako vlastní měna. Hollywoodské elity jsou nepřítelem lidstva. Porušují každý bohem daný zákaz, nevýjímaje posvátnost dětí. V Hollywoodu je to veřejné tajemství, tito lidé mají svoje vlastní náboženské a duchovní učení, vlastní morální a sociální meze. Mají vlastní v uvozovkách svaté texty. Jsou nemocní, věřte mi, už ani nejde být více v rozporu s tím, za čím Amerika stojí. Sklízí dětskou krev, jedí jejich maso. Věří, že pokud dítě před svou smrtí tělesně a psychicky trpělo, dodá mu to větší, nebo tedy ne tomu dítěti, ale jim, těm zrůdám, dodá jim to větší životní sílu. Tito lidé rostou skrz bolest, trauma, stres, zneužívání a utrpení. Ve většině z nás je tvořivá, milostivá síla, která nás vede životem. Tito lidé ji nemají. Pro ně je to naprostý opak. Využívají a zneužívají děti. Každoročně projde jejich prsty velké množství dětí. Jejich duchovní víra, pokud se to tak dá nazvat, jim ukládá čerpat dětskou energii. Hodují na tom a prosperují z toho. To ještě není všechno, vážení přátelé. Nadechněte se. Miminka jsou nejcennějším zbožím, jejich prémiovou značkou kaviáro, kokaino, diamantového stejku. Jakých peněz se to týká, nemáte ani ponětí. Není to nic nového. Pokud trochu zapátráte, zjistíte, že se jedná o metafyzický a alchymický zákon, který se objevuje na pozadí všech temných epoch historie. Jedná se o temné okultní umění a praktiky, které byly v posledních staletích využívány tajnými společnostmi k sociálnímu programování a kontrole vědomí. A Hollywood je v dnešní době dotáhl až na samý vrchol. Může toto být vůbec pravda? Ptá se autorka dokumentu. Až do této chvíle jsme četli slova Mela Gibse. Může to být vůbec pravda? Jíst miminka? Pít jejich krev? Může to někdy ještě šťastně skončit? Ano, může. Přejdeme k dílu 5. A toto je konec části 4.